Kurýři rozvážkové společnosti Volt v Praze podruhé v tomto měsíci protestovali proti změně systému odměňování, kvůli němuž jim podle nich klesly výdělky. Odměňování je podle kurýrů po změnách, které Volt zavedl před několika týdny, netransparentní, hovoří mluvčí protestujících Štěpán Neumann. No, problém je v tom, že on byl zaveden takzvaný dynamický systém odměňování, kdy vlastně jako ta cena objednávky je proměna, takže my ji vlastně ani neznáme a Volt nám vlastně odmítá říct, jaký je matematický model toho odměňování. Není možné, aby prostě jako kurýři vydělávali podle toho, jak si kdo zamane, nebo jaká je poptávka, jaké je počasí. Jeden z kurýrů řekl, že si za 10 hodin práce vydělá při rozvážení autem 2200 až 2,5 tisíce korun. Z toho musí odečíst amortizaci vozu, cenu benzínu, pojištění nebo daně. Reálně si ten kurýr v čistém zisku, když jezdí autem, vydělá těch blbých 35 korun až 60 za hodinu. Podle vedení společnosti se odměny kurýrů už po prvním protestu dostaly na stejnou úroveň jako před změnami systému a jejich výdělek by měl dosahovat 250 až 300 korun za hodinu. Petice s požadavky nespokojených kurýrů má podle demonstrantů již tisícovku podpisů. Mluvčí českého Voltu Jana Jarošová říká, že nespokojených je jen několik procent z více než 7000 kurýrů, kteří v Česku za společnost doručují. Kurýři většinou pracují jako tzv. Partneři, tedy jako živnostníci, kteří si musí sami hradit například sociální a zdravotní pojištění a náklady na údržbu vozidel. Podle Voltu rozváží kurýr v průměru 15 až 20 hodin týdně. Nemá to proto být práce na plný úvazek, ale spíš přivýdělek či brigáda. Volt je podle své mluvčí Jany Jarošové i nadále otevřen komunikaci se svými partnerskými kurýry. O zmenách s nimi komunikujeme prakticky od začiatku. Máme dobrú vôľu ďalej komunikovať, všetci vedia, kde nás zastihnú, reagujeme na podnety. Organizátoři akce se po prvním protestu s představiteli firmy sešli. Nyní Volt žádné další oficiální kroky neoznámil.